dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji úctivě. Dobrý večer. Děkuji úctivě, dovolte mi, milí diváci televizní i tady v divadle, abych vám všem popřál všechno nejlepší k našemu stoletému výročí naší milé republiky. Myslím, že ty oslavy byly docela dobrý a ještě, co je daleko lepší, si myslím, je stav naší země. Zdá se mi docela výborný. Zrovna dneska jsem koukal, že ve střední a jihovýchodní Evropě jsme hned druhý nejlepší místo k žití po Vídni. Jinak jsme celkově asi 23. ve světě. Tak to na tu startovací čáru po tom komunismu si myslím, jsou výborné výsledky. Praha je čím dál krásnější, jako celá země. Myslím si, že mají pravdu ti, co říkají, že jsme ještě nikdy nežili tak dobře, což samozřejmě řada lidí dneska už nepamatuje, protože jsou tady někteří jedinci mladší než já. Ale myslím si, že je to pravda, že taky s ohledem na historický vývoj jsme nikdy tak šťastný období ještě neměli nebo se nedostali na tak dobrou pozici, na jaký jsme. Teď jsem koukal, že máme ten problém s tím časem, to je taková drobnost, ale jestli se má měnit nebo ne, ten letní, zimní. A zaujalo mě, že samozřejmě jsou některé země proti Británii taky, ta si vždycky na něco zvykne a pak už to nikdy nezmění, tam mě to nepřekvapuje. Ale když jsem o tom přemýšlel sám, tak mě to tak moc nevadí, akorát jsem zjistil, že to má na mě negativní vliv v tom, že já pořád počítám, kolik je to podle toho času, co byl předtím. Takže když je 6, tak si říkám, to bylo nedávno 7, anebo si říkám, je 7, to bylo předtím 6, a pak si říkám, proč to ty debílku pořád přepočítáváš. A je to zřejmě to střídání, to je zřejmě jediný postižení, který se mi stalo. A zaznamenal jsem, že jsou zastánci toho, aby se to měnilo, pak jsou zastánci toho, aby se to neměnilo, ale když by se to neměnilo, tak jsou ještě další dvě skupiny. Jedna, která říká, že by měl zůstat ten letní, a druhá, že by měl zůstat ten zimní. No ale tak já s dovolením bych se přikláněl k tomu, že by měl zůstat ten čas, když by nějaký zůstal, co platí, ten, co je pravej. To znamená asi ten zimní, ne? Že když je skutečně 12, že by bylo 12. Jinak bychom se časem mohli dopracovat k tomu, že bychom si dělali hlasování, kdy je poledne. Toho bych se nerad dočkal.